Takže vážený. Odpál výbušky V5 podvodní hladinou. Odstřel provede střelmistr Ingr Radek pod odborným dohledem generála Pakra. No, je to na Fejsko, tak mu to potom dojde, kurva. Zatím teda jenom motáme. Když si můžete všimnout, tak vodníci už jsou nervózní. Tamhle ten bagrista doufám nebude bonzovat. Připraveno? Tak já teda vrhnu. Ty jsi to zaměl, vole, ještě když to bylo celý. To rozmotal o práci, ne? Drobné komplikace. Zrovna hodně H, velkého V, No, tak by nám ty baťohy zase vzal. No. V pořádku? Takže odborně umísťuju rozbušku. Šup tam s ní. Jo, plave. To nám ale nikdo neřekl, pane Pakr, že to bude plavat. Samozřejmě, šup, pane, že tam Tak hodí skrukla. Doufám, že mi tam nespadne ten telefon. Dáme se to potopí, ne? To se nepotopí, neplav s tím někam daleko. To buchne nahoře, tak to... A co? Dělej. Dáme na to kameň, to bude... Ano, tak to bývá vždycky. Ale to nebude fungovat. Ještě ti to vole vodník odváže. No fuj. Na to něco přidělat. Čím to chce přidělat? Pásku nemá, nic nemá. Ne. To je připravenost. Takhle by tu naši slavnou armádu dávno převálcovali. Už nás Afgánci by nás přejeli, kurva. Pan Pakr to tam podrží pod hladinou. No. Tak si jsme přečíst návod před rozbalením. To bude plavat i tohle, ne? To bude plavat na té křidlici. Vyplujou ty hovna, kurva, i teď. Teďka, na který už to dávno pryč. Nebo kráva, která tam ještě je. Jo. Pokus číslo 2. Spokojenost? No, snadu. Tak. Počkej, já si donesu. Kdo je pál mistr? Praskli kalhoty kvůli vám. Budeš tě natáčet? Že to ti tam hodí vodou, vole. Ale prosím tě. To radši natáčeš někde z dálky, ne? Takhle to asi bude dobré. Pál. To bude mrdá, vole. Nebude. Tak mám, jo, vodu? No. Můžu? Vodu vyvíšte. To je nic, vole. No tak to bylo suchý, kamarádi. Takže pokračování z V10.